Kamera první Boleslavské tentokrát nechyběla v restauraci Šmak v Kosmonosích. Známá regionální kapela Kočky neberem tu měla rozlučkový koncert. Po předkapele se Kočky představily ve starém a později v novém složení. Skupinu opustil kytarista Vojta Veselý. Asi zejména je to teda z osobních důvodů, hlavně časových, protože už mám poměrně málo času a vlezla mi do toho hodně škola a prostě upřímně jsme ani neměli, občas jsme se neshodli s klukama, tak jsem toho nechal. Nechal jsem prostor zkušenějším a lepším, předpokládám. Rozhodnutí Vojty kapelu zaskočilo. To byla dost rána pro nás, když nám to Vojta oznámil. I když jakoby už nějakou dobu jsme se o tom trošku bavili, nebo takový naznačování tam bylo, tak stejně když jakoby přišla ta chvíle, tak nám dost zamrazilo v tu chvíli, nicméně jsme si řekli, že nás to nemůže jakoby položit a musíme se naopak snažit z toho teda vytěžit co nejvíc. Takže teď doufáme, že se nám povede o to víc jakoby se vyšoupnout, že je to takový v podstatě nový začátek pro nás. Odchod Vojty není jedinou změnou. Kromě teda sestavy, kterou měníme, tak jsme se rozhodli změnit v podstatě takovou celou image kapely, takže počínaje novým logem, takovou nějakou tou celkovou vizáží, kterou začínáme dávat dohromady, a různý efekty na pódiu. I další regionální kapely hlásily v minulosti odchody a návraty. Vojty jsme se zeptali, zda je takový návrat možný. Nechci dělat ukvapený závěry, ani neříkám, že se někdy třeba nevrátím na nějaký koncert, ale stálejší návrat, to se určitě asi nechystá. Odcházejícího kytaristu nahrazuje Vašek Hořák. Samozřejmě to bylo přes mého dědu. On, bylo to na předávání otíků cen a děda tam s Kočkama byl zrovna a Kočky zrovna scháněli v té době novýho člena. A děda doporučil mě, takže pak Kočky zavolali a už to potom jelo. No. Je ti blízký tehle žánr a jaká bude tvoje role? Je mi to hodně blízký a doufám, že se s Kočkami držím co nejdýl. Vašek hrál odmala na klavír, před 2 lety začal hrát na baskytaru. V létě chce se svou novou kapelou i za hranice a zažít velké množství festivalů. Na jaře se pak začne točit nová deska. Kapela má svůj web kočkyneberem.cz.